Vítejte zpátky u hry Dungeon of the Endless. Ahoj. Byla to docela dlouhá doba, co jsme si dali pauzu. Nějak nevyšel čas na Dungeon of the Endless, tak jsme to ještě umíme ovládat. Co? To se uvidí. Začátek není nejhorší. Můžeme tady rozsvítit a něco tu postavíme. Postavíme... Asi je dobrý začít průmyslem. Mechanický kamarád. A kdo je nejlepší operátor, jak se zdá tady Golgi. To s tím byla vylepšením. Takže zbytek půjde dál. No tady není slot. Aspoň je tu práh, když už ne slot. Pokračovat dál. Tady slot je. A i práv dokonce. Tak, teď postavíme. Vědy máme nejméně, máme hrozně malý přírůstek. Tak, a jsme bez prachu, plus minus. Kdo je další operatér? Tady želva. Takže tyhle ti dva půjdou před. Asi špatná místnost. Akorát prach nám chodí. Co jsme to sebrali? Posílení. Tohle to jsou ty naši hrdinové na nejnižších úrovních, který si možná necháme, když potkáme nějakou lepší náhradu. Přemýšlím, jestli se nevydat nějakým jiným směrem, tak bychom mohli zkusit jít dolů. Zkus. To zkusíme. Nemáš na další místnost, jo? No právě proto, protože by tuhle třeba zasnulo. Tak pojďte vy dva. Je tam slot? Jo. Bez kůra to nezvládnou. Nemám na místnost správně. Tak tam dáme slot. A jídlo teda. Je právě čistiků. Aha. Tak ten úplný základ bychom měli. Tak jde dolů ještě. Dolů, myslím, že bych právě zkusil tudy jít. Že tady máme jako hranici. Budeme mít jenom z jednoho směru, odkud budou chodit. Tady asi už operovat nebudeme, potřebujeme dva lidi. Tady taky je slot. Je to asi dolů. Ajajaj, tohle to rozhodne. Ty jsi chtěla jít dolů, vlastně říkala, že nechci dolů. Tohle rozhodne o našem osudu. No, štěstí se nás usmálo. Tak, jaký uděláme další generátor? Musí jídlo, ne? Jídlo? Nechceš povýšit je? No, zkusíme jídlo, no. Možná nějaký průmysl, že by taky zatím, když jsme nenašli žádný krystal. Tak máme na jednu další místnost, rozumný bude asi pokračovat tady nahoru. Ne. Je to konec aspoň, ne? Chtělo by nějakého obchodníka. Jak je tohle dobrý? 40. To lepší. No to v zásadě úplně stejný. Plus jedna tamhle. To prohodíme, no. Potřebovali jsme teda obchodníka najít, který by od nás odkoupil nějaký šmejd. Škoda, že to není aspoň slot. Taky není slot. Obchodník ne. A co to tam je? Blaha. A nějaký rozbitý přístroj. No, tak teď je to špatný.
takový plevový místnosti, který nemůžeme si dovolit vypnout a dokonce ani zapnout. No tak, jak to uděláme? Dáme tady nějaký obrany. Proč? Můžeš tam pod tím krystalem to zasnout, stejně tam tudy půjdeš a tady to rozsvítit, ne? A tam máme generátor, teda, jo. To nefunguje, když je zasnuto. Nefunguje. Já za to, že jo. Máme tady Tesla. Tesla 1. A víc slotů tady není, co? Tohle s tom. Není. Když se tady vyhrnou na nás. Asi to ke krystalu. A bych řekl, že doufám, že bychom to nějak ubránili. A že bychom tohleto měli přesídlit tady na druhou stranu, řekl jsem. Nevím, vidíme. Jediná cesta, kam se dá jít. Víme, kde není východ. Krystal výzkumný. Máme nějakou vlnu? Nemáme. Kdybychom tady jednoho nechali postávat předtím, tak by možná tam ty stvůry nevylíhly. Tak, dobrý výzkum. Dáme teda ten generátor. A 60. Ještě máš dost. Tady máme křižovatku, je pěkné. Pane. Skrojík. Level 9. Můžeš rozsvítit něco. Jo, fakt. To by se možná vyplatilo za rozsvítit tady. A tady je želvu, přesuneme sem. Tam to prostě, tohle jsme stavili zbytečně, i když možná to tady časem zasneme. Jo, takže skrojk, nechceš dobrý skrojk. Kterýho z těchto dvou vyhodíme. Asi tady je Kena. A to z toho důvodu. Nemá Barbie. Že nemáme ani jednu tady machine gun. A kdybychom jako vzali, tak by dostala želva. Barbie taky nemá, no. Takže Kene, bohužel jsi dobrý, jako, ale tím budeš nás muset opustit. Tak se vyhazuje za 21. Je to Ken, jsme si jistý. Jo. Tak běž. Najmeme tady Skrojga a to z toho důvodu, že je level 9. Tak dobře, že to není nějaký kopita. Voštěp stejně pro ně nemáme, device. Ale aspoň je to voštěp, že jo. Takže co on to má? Takže najdeme teď machine gun. No tak jednu stejně potřebujeme tady pro želvu. Defense. Přidává jídlo za zabitý nestvůry, no to je rozumný. Pojídat nestvůry. Z ty plavy potřebujeme prodat nějakému obchodníkovi. Takže. Jdi dolů. Počkej. Jsou tu? Jo. Ne. Teď se nám tady můžou nepěkný vlny vylíhnout. Další krystal. Vlna. Vlna. Oni nám zničí ten výzkumný krystal. A už je po něm, viď? Je po něm. Tak výzkum jsme ztratili 60 výzkumu. Je smutný. Máš tam pod tím další. No ale stejně jsme to vyplýtvali. Takže tohle je právě podlaží, kde se bude budou nestvůry, který ničejí věci. Tady někde nějaký obrany, ne? Dám tam. Ještě jednu, já mám docela rád Tesla. Možná jít do té místnosti nad tím. Jestliže půjdu až tam, no, to už by bylo s námi hodně špatný. Já tu želvu přesunu sem.
Tohle je problém, no. Takže tady možná dát pro jistotu a aspoň smoking gun. Teda ne, aspoň prisoner. Pro, když už nic lepšího. No, to vedle. Který? Tady sám. Mám to sem, kdyby se rozhodl jít sem, no. Ale nemám z tohohle moc radost. Z tohohle vývoje událostí. A teda můžeme zainvestovat další věci. Knowledge is power, kanon. No. Další výzkumný krystal. A vlny. Nebo to prostě přijde, o tenhle krystal. A o tenhle generátor. To je špatný. To je špatný. Jdou i tam ze zhora. Kolik můžeš máme? Můžeš rozsvítit. Všechno to jde. Co můžu rozsvítit? Jistnost. Už je asi pozdě. Další z téhle. Takže tohle bude muset jít bránit sem. Takže teď nebudeme nic koumat. Last supper, asi ne. Heroes in... Dáme všechno. Třebujeme to. Teď tam uteklo nahoru. Nahoru? No, to je tam. To jde dolů. Nějakýho no. Důvodu. Týhle z tých, která doběhla sem, my jsme měli teda dát jiný předměty. Nějaký útoční. To má víc speed. Útok. 108. 47. Akorát, aby ji nezabili, musíme to hlídat. Jak jsme to tady zvládli? Dobrý, tyhle dva se zdá, že vyřídili ten začátek. Neumřel někdo? Ne. Kde je Gogi? Je tady ono zabíjí. No, tak jsme to zvládli. A tuhle tu teda necháme teďko sedět tady, vrátíme ji vylepšení. Co ty krystály? Krystal přežil, překvapivě. Boba? Ten spodní, tam se nic nevylíhlo. Má tady někdo opravování? Nemá. A něco teda, jo, tohle jsme rozpítili, jo. To asi vrávalo paniky rozpítil, ne? Možná to bude lepší, aby jsme měli jenom z jednoho směru příchozí. Když to... Probeš pět a můžeš osvítit další. Tenhle je taková rychlá, nebo rychle, já nevím. Já nevím, jestli investovat tady do toho druhého krystalu, protože tady něco nakoupíme, oni nám to rozbijou. Musíme tohle. 31. Třeba chvíli klidu a nějaký práh. Tak půjdeme tady dolů. To tady pěkně tmavý. Jedna nestvůra mi vypadá moc škodlivě. Crystal Road. Jde za náma nebo jde? Měla by jít, ne? Už je tu. Nej. Čekaj, jdu do vaše další. Zajímavé. Dávím taky ty speciální schopnosti. Se ti spíš tam dát najíst možná. Tak, kam teď? Vlastně pořád dolů, no. Nějak dobře se opevnit. Někde.
Tady je slot, ale taky prav trochu, co je to za nestvůry. No, dělali jsme jeden výzkum. Mají zaprášení. Ale 102, tak... Nebo je lepší nakláš. Tam to možná tu jednu vlnu zvládne. Lepší bude mít to podchycený tady z té strany. Řezniček, to je docela dobrý. Kenša trochu je zraňovaná, ale jde to. Takže to jsme zvládli. Zvládli. Kdybychom některý z těchto povýšili, má to cenu. 125, to je dost drahý. Nic pětího nedostane. Nepovýšují. Co tohle? No dobře, no. Se možná mohlo vrátit výhledově ta investice. Jo, tady jsme dodělali výzkum. Takže zkusíme po druhý začít generátor. Tak už nás stál 120, doufám, že aspoň doděláme. Tak pojď dolů. Tady potom, jestli se vyřítě nějaký vlny. To je příjemný. Taky dlouhý. To je tohle za nestvůr. To je proti krystalu, a to je jedno. To zvládne mu krystalu tady. Patnáct dveří. Já vždycky zapomenu, že tady to ukazuje, kolik dveří už bylo otevřeno. To je všechno? Ne. To přichází. Žijem furt docela dobře. To je všechno? No jo. Dolů ještě. No to je lepší, když chodí z jednoho směru, ne? Nemusíš to prostě řešit. Ale chodník. To je šťastná událost. Tam aby neumřel, musíme ho zachránit. Nedodělalo tohle výzkum náhodou. Dodělalo, ale mě... Já mám trošku... Ještě kouknem, s čím to obchodník obchoduje. S prachem, tak to je výborný. Dokonce prodává machine gun. Mm-hmm. Počkej, to je tvoje. Není, to se dá koupit od něj. Tohle je moje. Takže, mu něco prodáme. Něco odpadního, co je nejlevnější. Ten rapír. Ať si ještě chyme tuto uniformu. Tak, to je pro začátek dost. Na rozsvícení téhle velké místnosti. Kolik je tady malých slotů? Dva. Tři. Kdybychom zničili tenhle krystal, tak dlouho toto? Dobře, že je ten pracovník. Za jedny dveře. Možná bychom mohli zničit tenhle spodní. Má shop. No ten shop právě vyrobil tady. Já ho zničím. A čtyři jsou tady. Uděláme tady shop. On se tam... Dáme mu tam kamaráda. Přesídlil. Jo, už tam je. Jaký obrany mu tam dej? No, bohužel, no, budu muset. Tato je nejlepší operatérka, ne? 18, 11, tak to je, ta bude jednoznačně operovat. Do shopu. Aspoň budeme mít všechny hrdiny tady v tom okolí. Tu. To je opravdu veliká mapa, jsou ty místnostky malinkatý. Až začne operovat, tak bychom měli dostávat plus 3
3. Na 4. Mohli bychom to vyhrát na 4? Myslím, že ne. To bychom museli někde získat ještě trochu moudrosti a postavit všude kamarády. Já myslím, že to nevyplatí. 3 za kolo bude stačit snad. To je jedna místnost. No ale nějaký obrany mu tam postav. Tak já tam dám obrany, no. Nejlepší jsou asi ty Tesly tady v tom případě, protože to jde hlavně proti příšerám, který útočí na moduly. Není to zase tak drahý. 21 za 3 Tesly. Tak, a kam budeme dál? Jo, ještě bychom měli něco prodat. Ještě něco prodáme. Protože máme příliš mnoho věcí. No, tohle koupím, no, to koupíme až někdy později, teď to je potřebujeme, až budeme odcházet, teď bychom měli prodat. 9 jenom, no, taký slabý. Vyděrač to je. To je to stejný, attack power. Tohle, nevím, jestli třeba tu obranu mít. Co mají naši ostatní? Obrana a 14. To je unikátní věc. Levex. Grindy Seal. Attack power speed. A prodám tohle horší. To. Právě. To by nás mělo zabezpečit. Aspoň trochu. Tak můžeme případně na ten slot něco prdnout, jestli to ještě vyplatí. No, malou místnost mám, kde bys měl rozsvítit spíš ne taky. Myslíš? No nevím. Budeme slavit ještě nějaký generátory. Kolik stojí generátor? 50, to ještě není tolik. Se ještě snad vrátí. A budu chamtivě, udělám jídlo tady. Já přehrím operátorku. No to radši zůstane tady, kdyby tam něco přilezlo. A přesunu tady z Krojga. Tyhle ty možná mají spolu to, ne? Skrojk a Golgi mají spolu příběh. Jestli se nám ještě stačí rozvinout. Jak příběh? Vítahovej příběh. Jo, takhle. Tak tady odvíráme, neměli by, no. Dalších 5 prachu. Nestačí to na otevření. A už to dává plus 3, to je dobrý. Vylíhlo se někde něco? Vylíhlo. Kolik toho bude? 3. Tam to máš napsané. Kolik toho je? Technicky, tady ty teda zase na všechno zapneme. Jo, ale to snad zvládne. No a co ty dole, taky sleduj ty dole. No, já budu sledovat. Až se tam něco přižene. Vládá to tady ta. A to tam myslím zvládne. To želvá. Já radši dám najíst ty Kenče, nebo Kenčovi, nevím. Dneska se to rozpoznává. A tady něco proletělo. To? Slyšel. Možná není ten, ale je to to. No, sakra, já dostávám, dobrá, já to zapnu všechno. Zapnu všechno. Tohle je nějaký zmatený tyhle nestvůry, ty nevědí kam chtěl letět. Tím to tak zvládaj. Kam doletěly ty brouci. Tady je asi zničí to. Čo? To výkopu je zničí, ne? Jo, je to hotový. Nevydělali jsme ten zbylej prach, který jsme potřebovali. No, takže tady máme konec opět. Budeme se muset vrátit. A ne ten východ teď. Východ jsme ještě nenašli, no. Budeme asi tady doleva, ne? Nebo čekat, no asi jo. Budeme mít teda ale
tři místa, odkud můžou líst. Možná bychom měli ještě něco prodat. Protože kolik toho máme? Máme čtyři věci. Stejně ne, všechny... To jsou na prodej věci. Ne, to jsou na prodej. Co je lepší výhledově? Ten rapír nebo Soul Taker? Tohle to... No to teda... Napízal před chvíli za ten rapír víc. To snad ne ani. Čekáte, takže když se na to podíváme, tak tohle to zvyšuje tady, snižuje rychlost útoku, tohle to i zvyšuje, ale tohle to zvyšuje o víc útok. Když se dostaneme na další level, tak se nám zvýší útok a tím pádem je lepší podle mě si nechat ten rapír. Tohle je sice dražší, jo, ale výhledově podle mě je ten, když bych ji povýšil, tak by ten rapír byl možná lepší. Prodáme Soul Taker. A tím pádem si můžeme rozsvítit místnost a bude to místnost, která to bude. Tak asi tam nahoře, aby nechodili ze všech směrů, ne? Slyš, no, že bych přesunul tu želvu dolů. Tak jo, taky přesuneme sem. Jste velmi trochu neefektivní. Z Kroiga dáme takhle do prostředka, jdeš radši sem. Tady teda bych mohl postavit nějakou jednu Teslu. Tak. A můžeme pokračovat, takže třeba doleva. Morbiš, 8. level. No. Nějaký vlny, vlny se na nás neřítěj, takže Mormiš. 130. Já myslím, že ho asi nevememe. 130 je dost. Můžeš rozsvítit. Máš právo. No tady mi rozsvítím. Ať se nebojí, chudák. A tady je pohledu. Prachu nám to chodí, ale... Tak, tady to rozsvítíme. No. No, vlny. Zrovna týhle místnosti je doma nepříjemný bojovat. Takže sem, Skrojk taky. Se to tam řítí, co je to zač. Ale musíme dát, že ho nemá hotovo, ale ho radši zapínat nebudem. Už taky vylečíme. Sakra. To je nepříjemný. Možná přijde o Hikenchu. Nebo o Skrojka. Se na nás nabalili. Pěkně to má ještě. No. Tohle místo se mi nelíbí, já dám ten šrapnelizer, ne, nemůžu ho dát. Nemůžu. Kolik bych musel investovat? Za 6 vědy. To obnovíme. Dáme to. Uživ to. Hikenchu. To Hikenchu. To Hikenchu, uživení snad. Zvládli jsme to, ale ještě tady pořád. A už mám docela málo života. I Hikenchu. Hikenchu. Tady nic nebezpečného snad není nikde. Takže dobrý. Mohli bychom možná ale přece jenom dělat tu výměnu. Ale... Za koho? No tady za toho bachaře. Přemýšlím, jestli bys to vyplatilo. No a koho to jiný? No Hikenchu, protože je jenom na čtvrtém levelu. No. Že on je takovej... Se nám nehodí do týmu, bych řekl. Tak to necháme, tady to zhasnu. Když tak na něj vlejknu nějaký nestvůry. On pomůže, ne? Pomůžeme mu možná. A další 19 dveří. Další generátory asi už stavět nebudeme. Nevím. A povýším tady ty některý z nich. 120.
Na dalším levelu zase nedostaneš vůbec nic. No. Golgi. Tak počkat, jak jsme rozmístěni. Z Krojka dáme tady nahoru. Zkusíme odevřít tady vpravo. Čo to to je? Možná, že by měl kenčat toto. Masakra. Co může, to se nás řítí. Nemáme do rozsvícení. Vám, že je trochu zpomalí tady. Bys měl najít ten východ, protože jako je to činá to být nebezpečné. Tady je takovýhle hejno, to nás vlastně rozmetá. Nedodělal jsi nějaký výzkum? No, asi před nějakou dobou, když o tom tak mluvíš. Jsme trochu vyplejtvali čas. A myslel, že to hlídáš? Nehlídám. Tak počkat, co se tady vlastně děje všude? Zabíjej ti tamhle náhradníka. No, ať klidně zabíjej. Tohle to bude horší, tady nám zničí ten výzkumný generátor vědy. To zvládají tady nahoře. Tady už to zvládají podle mě docela dobře, takže můžeme pomoct Krojka poslat pomáhat dolů. To teda stojí jídla, ten žere. Nebo ona. Tak ona je povíří, tam je to druhý. Ten už je taky skoro mrtvý. Takže ho oživíme. Oživovat. Trocha prachu z nich padá. To mohli... No, krystal bude pryč. Vidíš, jak je. Padne. Jo, furt je. A jedna rána... Ne, no. On přežil. Se divíš, to se extra divím, musím říct. Tři. To budeme rozsvítit. Tady dole to jako rozsvítit, že jo. To je jenom jedno. Platí se ještě něco postavit, když ho tam... No asi už ne, ne. 55, když to generuje 6. Muselo 10 dveří ještě být, to se asi nevyplatí. Generátor nebudeme stavět. Tohle to možná by se vyplatilo dát, aby jsme měli pevnější moduly. Nebo tohle, aby jsme byli to drsnějšími. Kolik to stojí? 35 není tolik. To tam prdnu. Prdní to tam. Tak. Jak se teď jako rozmístíme? Máš tvoje dveře viditelně. Ale zabil náhradníka. Obětoval svůj život. Pro tým. Měl by se oživit z nějakých typů. Mám s Krojgovi trochu najíst. Pěkně nám ubylo jídlo. Tak se taky povyšoval. To ano. Že někdo z nás nemá opravování. Nebo tato má opravování, ale s tou nemůžu hýbat. Má opravování, no ale když ji přendám, tak nebude operovat dostatečně. Sra dělat, co tadle. Nemohla by mít operování, když jdem level, jdeme jeden level. Teda myslím opravování. Nic. No bude muset přestat s tím jídlem plejtvat. Tak jak si potom rozsvítím jedno z tadle, otevřu dveře. To je jako plán. Sedm. Aby nám to nerozbilo, tohleto.
A to dokonce je rozsvícená místnost, tak to byla extra výnosná. Masakra. Tři vrny. Tady může být, jestli to je proti modulům, tak nám tohle zničí. Uvidíme. Uvidíme, co tam přijede. A možná, že bych měl obětovat tam jedno kolo operování tady na tom jídle a jít bránit dolů. Jo, ty zrazu, to snad zahnuš jde. I Kenča by neměla umřít. Tohle nám nesmí zničit ten shop. To by nemělo. A jí rychle, narychle tam tohle to power. Tohle defense. Taky si to může vzít. Nevím, co dělá ta voda. Není dobrá. To vypadá dole. To je taky proti modu. Musím to všechno hlídat. Je těžký uhlídat. Hlavně hlídají obchodníka. Já to zapnu, Golgi, co ona má. To potřebuješ, tohle je dobrý. Zpomalování příšer. To musíš mít, Karo. To nevím, jestli ten shop přežije teda. Ať jo. Tady nám zničí ten generátor. Ale Hygienčo je skoro mrtvý. Tohle to se zvládnou. Tohle je horší. Bude potřeba pomoc, jinak nám tohle opravdu zničí. Hygienčo bude pomoct, jo. Už to tady zvládli. Jo, takže skrojk taky může. To bouchne, se to rozpadne. Bouchnu to. Takový ždibík. Pozdě. Zvládli jsme to všechno pozdě. Ne, čekaj, co to? Tak mi ubývá život. Tady je něco, co by umíralo. A ještě tam je příšerka. Jo, je tam, aha. A Hikenš umře. Umře. Čekat. Jo, jo, opravuje tato cesta. No, to je dobrý. Takže to asi nemá cenu už jako obnovovat. A zapomněli jsme opět spustit ten výzkum. Je to náročný na sledování všeho, co má člověk dělat. Stejně tam není nic, co by nás jako extrémně trápilo. No, mohlo tam ale něco být. Tak. Snad tom s prachem. Potřebuješ jedno. Budeš moc svítit. To je nějaký jako načatý, třeba Hikensho, želva. No jo, no. Želva tady už ani nemusí postávat, bych řekl. Taky trochu voží. Když tady už vlastně nemáme žádný moduly v těch místnostech. No. Jako to vlastně. Nebo tam můžeme postavit nějaký z téhle z těch, který mají efekt. Já tam postavím tady. No a tohle. No, tady to rozsvítím, takže to budou moc všichni být tady. Že by to bylo efektivní. Tady ty teda zpátky dáme věci na operování. Která neplákala. A tyhle můžeme dát naopak nějaký útoční věci. Tak. No. Prosvítíme to tady potom nějak, takže. Východ. Východ ještě pod nemáme, jo? Můžeš svítit. Spousta prachu, dokonce skoro jsme nazbírali i na dvě. Dou nestůvody a dou.
Maximální já počet vln. Okay. Jajajaj. Ty lesky zničejí ty budovy. Dobrý, ale zvládli jsme to. Dobrý. Opraví to, výborně. Tak. Tady to rozsvítím. Jako s prachem jsme na tom poměrně slušně, jak jsme měli na začátku ten generátor a potom toho obchodníka. Žalva je skoro hotová. Pořádně. Tak. Jaká místnost? Rakia. To je taky, jestli z toho s machine gun. Necháme si tým, jaký máme. Možná, že bychom si i Kenchu mohli nechat až do konce. Rakia asi nepřežije. Jo. Rozpícená místnost, dokončili jsme výzkum. Třeba ještě nějaký zvládne, tak to možná propojí, co? Možná taky ne. Za pěkný level. 1, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Holo Hero 2. Ta rozsvítá. To je nezasnutelná. Budeme tudy. Kde bude ten východ tady nakonec? No jo, určitě. Ne, východ je tady. Šli jsme východ. Tak už se tady odevřeme, jako. Takže proč ne? Přesuneme se takhle sem. Tak sice je to nebezpečný, ale když tak se přesuneme. No, skrojíka bych nechal tady. Tak, Kinša, odbíráčka. Čko. Tak. Vyleček, že jo? No, poslední. Máš na rozsvícení. Mám na rozsvícení, jo. Takže... máme dokončený level, jo? 202 prachu. Tak. To znamená, uděláme nějaký závěreční obchody, tak to můžeme asi zasnout. Rozsvícený. Takže závěreční obchody. Co si od něj koupíme? Koupíme si to fuzi. Fuzi. Pro želvu. Tak, moje řeznice s tím. No a tohle to vlastně, že nemá cenu kupovat. Tenhle je lepší než ten, který jsme měli my, ten mečník. Tenhle už je horší, vidíš, jak jsme ho povýšili. Nebo nepovýšili. Kdybychom ho povýšili, tak chceme něco z tohohle koupit. Paklarox. Asi ne. No jde o to, že... tak on zkus něco spíš prodat. Jednu věc, no ne, jako teďko to, co odneseme sebou do dalšího levelu, to odneseme, že jo? A ten prach, který tady nevyužijeme, propadne. Tak asi to nejdražší, ne? To za těch 30. Víc toho asi nepobereme, máme maximum všechny sloty obsazený. Tak se koukni, jestli tam nemá na prodej něco lepšího, než co oni mají. Jo. 48, 14, 43, očkej, jo, vah. Ne, to máme lepší, tohle to von. Jo, to je stejný dobrý jako tohle. Klaverek si chceme nechat. Ten foton decelerátor, nevím, jestli je dobrý nebo není. Asi ne, možná bychom mohli prodat. No, prodám, koupím mu něco jiného. Já se nespomaluju ho nespůry, no, to je celá dobrá schopnost. No to ne. A vlastně koupíme to nejdražší a jdem dál. Tak se nám to dost všechno zaslo, jak jsme utratili peníze. Rozsvítte nám to sem a máme teda ten zbytek.
zbytek můžeme nějak zainvestovat do ochrany. Takže takhle. Kdo je nejrychlejší, můžeme někomu dát rychlost, ne? Nebo nemáme. A rychlost asi už nic nemáme. Můžeme tohle, když ho nedáme, tak to veď. I Kenča to odnese. A rychlost 40 nemáme. Platí druženou nebo jeho. No. Tak. Jo, pojď sem. Jsi pomalá. Je to želva, tak. Tak, na to popadnu. A jdem. Ty ostatní. No, ale vyšlo ve vhodný moment. Případně, aby chránili ústup. Časy budou moc pomalu vyrazit. Čtyři vlny. To chci zvládnout. A za obchodníku. Užij si to tady. Tady nám někdo se odstavil. Ne, to je ta, to jsme ji nepřijmuli. To je takový načatý. No, pojď se pozdravěj. Ve výtahu. Jste pěkně velká a vypadáš chutně. No, velké. Vrátit kompliment. Co to je? Taky asi nějaký chutný. Mádra. Co? Ty jíš lidi. To je nemocný. Nechutný. Teď tady. Ještě první díl. No, takže jsme zvládli jakž takž devátý podlaží. Uvidíme se zase u dalšího dílu zase někdy. Tak se mějte. Ahoj.